vyvedla práve teba, pretože som v tú noc získal kamarátku na celý život. Prežili sme si spolu šťastné chvíle, aj chvíle menej pohodové, ale vždycky sme tu boli jedné pred. Bola som tu aj v ten moment, keď ti napísal ten typek z Čince. Polska. Mého svědectví, tak to bylo dost velké překvapení. Bylo to situace, když jsem v Olomouci v Bile u čínských polívek vybíral lék proti kocovině, který jsem se snažil předejít a najednou mi zazvonil telefon s tím, že Tomko, pojď, co dělá, říkám, tak kupuju čínskou polívku. A kdo zná Tomka, tak víte, že vždycky má co říct a na všechno má odpověď. A najednou mi začal říkat abecedu, ale dost zvláštním způsobem. Bylo to jako a, víš, a, mám na tebe takovou prosbu. Navzájem si dnes svěřujete své největší bohatství, svůj život, životní štěstí, své naděje v krásnou budoucnost. Táží se vás, pane Tomáši Žvatý, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou slečnou Patricí Chvátalovou. Ano. Děkuji vám. Táží se vás, slečno Patricie Chvátalová, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem, panem Tomášem Žvatým. Děkuji vám. This all will go. Oh, nobody knows.